Ano, vážení příchozí, stojící i průchozí. Je sobota 4. října 2025 a my už jsme společně v tom. Ptáte se v čem? No přece v průvodu na počest oslav 700 let Heřmanova městce. V čele rytířů, vladíků a kejklířů The Herald, neboli historický bubeník, vyvolávač a hlasatel Marek Tichý, následován svými druhy, jak pěšími, tak i na koních. Na počest oslav vlají moravské orlice a čeští lvy, skládající svůj hold tehdejšímu českému králi Janu Lucemburskému. Na místní radnici už čeká starosta Aleš Jiroutek, aby se i on pro celý den změnil na purkmistra a jeho radní na konšeli. Ano, a zvučný hlas Herolda proniká až sem. Chtěl bych vás poprosit za veškeré měšťanstvo, rytířstvo i všechny komedianty, jestli na počest velkého svátku, jenž toto město má 700 let, ať se prosím s námi zařadíte do průvodu věků, abychom symbolicky obešli město a zahájili slavnosti na počest 700 let Heřmanového městce. Pozvání přijímám, včetně své rady, svých končelů. Slava! Jak sami vidíte, milí účastníci oslav, průvodce vydává na slavnostní cestu zpět na pódium, obohacený přítomností purkmistra a ostatními konšely. Zde je dlužno podotknout, že oslavy probíhají pod záštitou Spolku pro zachování kulturního dědictví a romantiky z Ostravy, jehož taktovku, stejně pevně jako paličky na buben, drží ve svých rukou už zmíněný herold Marek Tichý. Mimochodem, oslavy se konají v druhý den voleb do dolní komory Parlamentu České republiky a nikterak nenarušili jejich průběh a troufnu si říci, že je tomu tak i naopak. Ale to už jsme téměř zpět na pódiu a slovo si bere Herold, následován v zápětí panem purkmistrem. Nože, jsme tady s velkým potleskem celého publika. Vážené panstvo, magistři a bakaláři, sličné pany a urození rytířové, veršotepci a trubadůři, synkové a dcery měšťanské, rostodivná verbeži řemesel různých a všelikých, pozastav na chvíli krátkou kroky své a poslyš noviny naše. Na vědomost se dává, že v místě tomto starodávném město Heřmanův městec se zvoucím velkolepé oslavy pořádány jsou, historii města slavnost zasvěcena jest a věčnou slávu udatných předků našich připomínati hodlá. Milý Herolde, děkuji vám za slovo. Velevážené dámy, velevážení pánové, je mi nesmírnou ctí vás pozdravit dnes zde při oslavách 700letého výročí první písemné zmínky o Heřmanově městci. Je mi ctí zde přivítat na pódiu i končely, současné končely Heřmanova městce, kteří stojí vedle mě. Dále bych zde rád přivítal našeho senátora, pana Jana Tecla, a starosty okolních obcí, kteří přišli dnešní den oslavit s námi. Je to paní starostka Lucie Poláková z Hošťalovic, Tomáš Mareček na Češice, Josef Šléger je z Bořice, viděl jsem tu Čenka Kalinu Vápený Podol. Pokud jsem na někoho zapomněl nebo na něj nevidím, tak se omlouvám. Poprosil bych hosta nejvzácnějšího, pana senátora, o pár slov. Vážený pane purkmistře, vážení končelé, vážení občané, dovolte mi, abych nejprve poděkoval za pozvání sem k vám do Heřmanova městce a zároveň vás všechny co nejsrdečněji pozdravil a popřál vám, aby se vám dnešní slavnosti skutečně vydařily, abyste si je užili a aby se vám zde krásně žilo. Jsme stále na náměstí Míru,
A aniž bychom do děje udělali nějakou díru, sledujeme, jak se na pódiu uhnízdila středověká hudba z Tábora Dei Gratia neboli z Boží milosti. Zároveň můžeme obdivovat umění kejklířů a žonglérů. Ocenit práci kováře a stát se na chvíli jeho pomocníkem. Kdo chce víc, může si sám vyrazit cennou minci, případně pohladit dravého ptáka. Nebo se jen tak projít, občerstvit a užívat slavnostního dne. Hudba sice stále hraje, ale zdá se, že pohodička skončila a rytíři se do sebe pustili bez bázně a hany. Tak jim držme palce a nechme dělat jejich dílo. A je na čase se pomalu, ale jistě přemístit do zámeckého parku, kde nás čeká další lahůdka. Souboj těch nejlepších rytířů na koních. Zájem přihlížejících je značný a to zcela zaslouženě. Své síly zde změří 3 muži a jediná žena. Její Anna z Rožmberku na černém koni Orpheus. Nejvzdálenějším účastníkem souboje se stal Archibald z Yorkshireu na hnědákovi jménem Matthew. Sestavu doplňují Michal Orel Znojemský na tmavším běloušovi Edwardovi a krásný čistý bělouš patří významnému rytíři Robertovi ze Šumburku. Muži se nakonec ukázali jako gentlemani a rytíři v pravém slova smyslu a nechali Annu z Rožmberku odjet neposkvrněnou, rozuměj nezraněnou. Sláva vítězům, čest poraženým. Emočně vypjaté souboje máme za sebou, ale u koní ještě chvilku zůstaneme a prohlédneme si ladný krok klabonosých kladrubáků, zapřažených do kočáru i volně osedlaných. Nádherní vraníci patří národnímu hřebčínu Kladruby, ale jsou vychováváni na našem, tedy heřmano-městeckém detašovaném pracovišti, hezky česky řečeno v našem hřebčíně. Díky za ukázku patří tamnímu vedoucímu Tomáši Němcovi. Součástí každých oslav jsou logicky chvíle o něco více slavnostnější než některé jiné. Co nás teď čeká, prozradí purkmistr alias starosta Aleš Jiroutek, duchovní otec této myšlenky. Chceme využít výročí 700 let první písemné zmínky o Hořmaném Jezdci k udělení plaket
pamětních plaket starosty města významným osobnostem. Samozřejmě, že nepoděkujeme všem významným osobnostem, ale můžeme za rok pokračovat. Pan purkmistr popsal, co nás čeká, a teď už je tady první odměněná osobnost, její Jitka Holasová, předsedkyně T.J. Jiskra. Přichází Anna Minaříková, cvičitelka T.J. Jiskra. Nechybí ani zasloužilý hasič Milan Polínek starší, mimochodem 94 let. A první čtveřici uzavírá Jana Šindelářová, ředitelka základní školy. Další plaketu dostává Václav Janata in memoriam, bývalý kronikář, cenu přebírá Choť Emílie. Následuje Eva Bočková, současná kronikářka, bývalá učitelka. Nechybí ani Ivana Krpcová, starostka Sokola, velmi vitální žena. No a když už jsme u těch cvičitelů, následuje i sokolka Jarmila Misařová. Miroslav Holub, potravinový guru, získává další plaketu. Přichází Marie Linhartová, vdova po odměněném Ladislavu Linhartovi, dlouholetém provozovateli známé restaurace Eden. Následuje Josef Řezáč, herec a režisér divadelního souboru Heřman. Nechybí ani Ludmila Štěpánová, bývalá sbormistryně smíšeného pěveckého sboru Vlastislav. A už je tu Bohumil Starý, mladší, šéf technické skupiny. A teď už budou odměněni bývalí starostové. Josef Kozel, nyní krajský radní pro školství. Následuje Miloslav Výborný, přebírá Choť Václava. Václav Dostál byl také starostou, všichni to vědí, i on dostává plaketu. A zbývají nám dva nepřítomní. První je bývalý starosta František Pleskot, který holduje volební turistice, takže není přítomen. Stejně tak nemohl se dostavit Pavel Zahrádka, dlouholetý fotbalový trenér a mecenáš klubu T.J. Jiskra. A zatímco si někteří odměnění předávali za pódiem své dojmy, na pódiu už se linula libá hudba v provedení pánů Ivana Hlase, Olina Nejeschleby a Norbyho Kováče. Tak se pojďme společně zaposlouchat. Je to všechno strašně dávno, slunce bylo větrem milováno, těhotné slunce se jen usmívalo a najednou tu slunečnice. V okně domů slunečnice stojí, ten barák za chvíli se mnou dají, jen malé děti si šeptají, tak čemu tam ta slunečnice. Tak si představte, vážení, že mladý otec, profesí učitel na základní škole, si jednoho krásného dne řekne: a co kdybych napsal knihu o historii svého města? Pak na tom 2 roky pracuje a dílo je na světě. Ano, vydání knihy Josefa Jodase Heřmanův městec s podtitulem 7 století města ve znamení Lekna bylo načasováno přesně na výročí, které právě slavíme. Autor chce touto cestou poděkovat všem spolupracovníkům, v neposlední řadě i 2 kmotrům knihy, kteří nad ním drželi ochranou ruku, a to starostovi města Aleši Jiroutkovi a místostarostce Zuzaně Dvořákové. Další kmotrou byla i radní Pardubického kraje pro cestovní ruch Petra Šimečková. Tak na zdraví i na úspěch, ostatně zájemci už se hrnou. Viděli jsme do téhle chvíle mnohé a počasí jakž takž drželo. Když došlo po 19. hodině k promítání dokumentu o Heřmanově městci a jeho slavné historii, rozpršelo se. Avšak nic tak nepřitahuje ve tmě oči diváků jako oheň. Ne, zůstaňte v klidu, milí hasiči, mám na mysli kontrolovanou ohňovou show.
Tu naši dnešní slavnostní dovezl a produkuje Šumperský spolek ohně. Tak si to užijte, nespalte se, dívejte se a poslouchejte nerušeně. Je to i s hudbou a hlídá vás u toho svatý Bartoloměj a dost možná i Florián. Dešť ustal, na náměstí se opět vrátili i ti, kteří se chvíli schovávali, oslavy pomalu, ale jistě spěly do svého finále už v duchu zcela současném a návštěvníci mohli v hojném počtu říci: neboj se, Michale Hrůzo, nebudeš sám. Zatímco Ivan Hlas si v podvečer lebeděl, že má vítr ve vlasech, což on rád, přitom skrytě bojoval se zánětem průdušek. I vypsaná fixa si přivezla nakřapaného frontmana Mardyho a nikdo jste to nepoznal. A tak je to správné, tak to má být. Hurá na ně! Už jako poprava se končuje, kabaretu, jsou duchové sestí a líbají ho na dreku. Šestníci minix na už jako poprava se končuje, kabaretu, jsou duchové sestí a líbají ho na dreku. Bluesově, poprokově, punkový dýchánek zakončil důstojně slavnosti. Budiž tento dokument trvalou připomínkou 700. výročí založení Heřmanova městce. Celkem realisticky se domnívám, že u 750. výročí už budou místo nás naši vnuci a pravnuci, kterým tímto předáváme štafetu. Naschledanou.